Můžu vám překládat, nevím, jestli se mi to zdá, ale vidím něco zvláštního, myslím, že tam bylo, nebo že něco vidí. Já vidím jenom čmouhy, teď vidím nějaký ksicht. Prej, tohle je přesně to, co jsem teďka potřeboval. Holku, co o půlnoci brečí na hřbitově. A ona se pak otočila. A to je to video. Vidíš ji? Co to je? Nevím. Já jsem slyšel nějaký teorie, že to je možná nějaká jako šílená něco, ale dívej se na to. Nejhorší je, já to pustím, jestli to se jak chlap úplně řve. Jo. Jako tohle je prostě... Dívej se na to. To je nějaká stařenka. Ale vypadá to, jako ty pohyby jsou dost... Dívej se na to, jako. Já se v tom snažím najít nějaký smysl a proč to nemá být strašidelný, ale jak se to po něm rozběhne, tak mám chuť utíkat i já. A to jsem doma. Tohle je prostě hrozně divný. A je to strašně nechutný. Jako já doufám, že je to fake. Doufej. Vždycky, když se ta kamera tak jako hýbe... Co? Jo, ale o tom jsem myslím slyšel, že je to fake. Ale i tak je to hrozně nechutný. Jako je, no. To si s tebou vůbec nehádám. Fuj. OK, tohle nevím, jestli jsem viděl, ale vypadá to děsivě. To vypadá hodně děsivě. Víš, jak má to ten postoj, že? To je také trošku pistolnický postoj, takový kovbojský. Pokud se nepletu, tak jako odejde, vrátí se a je to v jiný pozici. Proč je to takhle? Já nevím. Tohle bude možná i nafejkovaný trošku. Co ho tak poslouchám, tak on slyšel nějaké jako brečení nebo co. Aha. A že otevřel dveře a neviděl tam nic a pak se tam vrátil a viděl tam postel nebo co. No. Fuj, tohle hrozně nemám ráda, tohle mi přijde strašný zahrávání se s těma silama. Já taky no. Je, jak se mě někdo ptal na streamu, jestli jako si... A to vypadá podle těch pohybů, že to je na nitce nebo na ničem. Jak se mě někdo ptal na streamu, jestli... je bezpečný nebo něco takového ve 12 letech vyvolávat duchy nebo něco takového. Není to bezpečný. A já prostě právě letech. Jsem si říkal, jako já jsem nějaký jako odborník, abych tohle říkal, nebo? To je pak mrtvola. Když se to zvedne hlavu, cože to bylo? Rejk. Na konci se zeptal na takovou otázku, na kterou přemýšlím, že jsem se nezeptal žádné, s kterou jsem točil, ale myslím si, že podle reakcí to bylo trošku minimálně zjevné, ale zeptám se. Ty věříš na tyhle ty věci? Jako věřím, ale zrovna teďka v tady těch videích jsem se snažila jako prostě si nějak jako vysvětlit logicky, že prostě ne, není to nic. Vždycky. Ale jako já jsem prostě hrozný poserutka, já nejsem schopná vlézt do sklepa. To ti naprosto rozumím. Mám taky sklep a jednou jsem chtěl jít večer rozdávat letáky a říkala jsem si, že půjdu večer. Protože jako já se, když nemám zrovna nějakou posroutkovou náladu, tak docela rád procházím večer, protože ono je jako hezký, že jo, tma, tak jako hezký klid, nikdo neotravuje. No a tak jako jsem si vzal ty letáky a šel jsem dolů a teď jsem jako z toho sklepa něco slyšel, jaký klepání nebo něco takového. Já jsem byl nahoře, slyšel jsem to klepání, říkal jsem si, je to sklep, tam jsou prostě, že jo, jako plyn a tady tyhle ty trubky věci, nějaký, trubky, no. Může to být cokoliv. Pak jsem se rozhodl, že teda jdu, dostal jsem se asi do poloviny a zase to začalo a já říkám, ne, a šel jsem nahoru. Hej, to mi říkala mamka, že šla domů a právě jak vcházela do té chodbičky, kde máš vlastně ten výtah a takhle, tak šla prostě po schodech a už jako byla v takovém tom prvním patře, ne, a teďka prostě, že slyšela z dola, jak kdyby kroky, že tam prostě někdo šel a absolutně nikdo tam nebyl. Takže tohle mě tak jako celkem vyděsilo. A jenom, že... Zajímalo by mě, kdy tohle video vyšlo, protože dneska je... 16. Právě už je po půlnoci, takže už 17. 17. května 2016, radši udám ten i ten rok, kdyby náhodou. Zajímalo mě, kdy to video vyšlo, protože jsem toho přetočil fakt hodně teďka o víkendu. Ještě jednou ti děkuji, určitě si tě třeba zase někdy půjčím. Ještě jednou věci se moc hezky a... Ne, počkat, to neříkám. Já říkám dobrou noc.